To hodnocení je strohý. My jsme si nezasloužili vyhrát, nehráli jsme dobře, Kladno bylo ve všem lepší a zaslouženě vyhrálo, takže u toho bych skončil. Tak my jsme šli dneska do zápasu s tím, že už musíme bodovat pokud možno za 3 body a na začátku nám to trochu zkomplikovalo to oslabení hned ve 3, ale to jsme odehráli velmi dobře. A jak už to tak bývá, když se ubrání takovýhle oslabení, tak se většinou vyhrává. Já si myslím, že jsme měli i hodně šancí, ale dali jsme zase jenom 2 góly, ale bereme 3 body a to bylo dneska nejdůležitější. Jak se vám líbili v té 4. řadě Štěpán Bláha a Kuba Hajný, jak to tam oživili? Tak my jsme chtěli, protože jsou to silovější kluci, aby a přesně tohleto, jak to odehráli, tak to jsme chtěli a hráli velmi dobře. Na Vaško, čím se vysvětluješ takovýhle výkon? No to nebych věděl, tak bych na to odpověděl. Jak jsem řekl, nehráli jsme dobře. Nehráli jsme dobře, rád bych znal tu příčinu už teď. Nemám ji a věděli jsme, že Kladno má svým způsobem nůž na krku, že potřebuje bodovat, že ty výsledky, které měly první 2 zápasy, tak prostě neodpovídaly průběhům těch zápasů. Moc dobře jsme to věděli. Měli jsme, jak tady mluvil trenér, měli jsme možnost 5-3. Měli jsme tam možnost, prvních 10 minut nebylo vůbec špatných, ale pak jak než mám dnes kouzelným proutkem a nehráli jsme dobře. Jak podle vás zatím vyznívá srovnání Extraliga versus první liga po těch prvních 3 zápasech v baráži? Tak my jsme s extraligovými týmama prohráli, ale hlavně v Chomutově si myslím, že nezaslouženě, že jsme byli lepší, i když nedali jsme gól, ani gól, naše chyba, ale herně si myslím, že jsme byli lepší. S Pardubicema 5-0, ale tam si myslím, že Pardubice si to zasloužili, ale ne takovýmhle skórem. S Budějovicema jsme hráli už 4x v sezóně, takže se dobře známe. A si myslím, že to byly vždycky vyrovnaný zápasy všechno. Já to nechci hodnotit. A tady nechci říct něco, za co byste mě začali pranířovat, nebo co by něco rozvířilo. Já se starám o náš klub a my hrajeme proti 3 soupeřům a jestliže se chceme posunout dál, tak musíme prostě se dostat na první 2 místa. A tam bych to uzavřel. Jsou odehraný 3 zápasy, 9 je ještě před náma a my se musíme kurva zlepšit, jestliže chceme se někam posunout.